Gadžitka krásná, srdíčko, a tady ležela na pelíšku, teta přiběhla s foťákem, Gadžitka sedí, celá probuzená, je krásná princezna, nádherná kočička, úžasná princeznička, parádnička, náramná, bez ocásku kočička, tak, nádherná micinečka, která pochází z Berounska, do útulku přišla vlastně s poraněnou páteří, měla toho víc než dost, anomálii v rámci močového měchýře a spoustu dalších okolností, kterou jsme museli vyřešit, protože ona přišla po úraze, přišla hubená, měla už krystalky v moči a tak dále, takže to bylo celý velký. Pak jsme museli uspíšit kastraci právě pro již zmíněný potíže v rámci vlastně anomálie v močovém měchýři, protože na sonografii bylo vidět, že tam něco není dobře a posílal se vzoreček na histologii, když se anomálie odstranila a zjistilo se, že je to výduť z podslizniční tkáně, zřejmě pramenící po úraze, nebo jistě pramenící po úraze, po nějakém náraze. A kočička s přerušenou páteří, jsme zjistili, že má přerušenou páteř, nekontrolovaně vylučovala, ale vlastně po čase jsme mohli sundat dětské pleny, které nosila zhruba 5 měsíců a poté vlastně nám zůstala bez treneček a je to micinečka, která chodí čůrkat i kakat do záchodku. Ona dělá takový občas srandy, že vleze do záchodku, stoupne si, je v záchodku, ale otočí se a má prdelku ven z toho záchodku. To některé kočičky tak sem tam udělají, takže Gadžitka je taková jakoby správná v tomto směru. Ne vždycky, ale občas se fakt vtipně jakoby sedne na hranu toho záchodku, ale čůrka na tu dečku před. A je to takový vtipný, ale ví o tom, že čůrka občas upouští, nebo upouští ve spánku malilinko, opravdu maličkou. A občas ní odpadne bobeček, což od těch pempersáčků je, že ona tlačí na záchodku, ale ten bobeček sem tam dokáže vyníst. Takže jsou to takové velké věci, velké záležitosti. A tak to zkrátka je, no. A chtěla jsem říct, že je to kočička, která by do nového domova mohla odejít. My takhle máme v novém domově Tarzánka, který upouští bobečky, ale je tam vlastně ze strany toho pánička potom zvýšený, mělo by být zvýšená pozornost právě co se týče močového měchýře, močových cest a tady těchto záležitostí, protože se může stát, že vlastně ty záněty močového, nebo může se stát, jsou vnímavější ty zvířátka na záněty močového měchýře. A tak to zkrátka je. Takže Gadžitka vás zdraví. Chtěla vám říct, že se má fajn, že se jí daří dobře a že se vám zase ozve s novinkami. To je jasná zpráva, jasná věc.